můj obchod by mohl vypadat prostě vymoženě, že by tam byly vymoženosti. Nejkrásnější cukrásný. Nevím. Byla by tam obří skluzavka, která by nikdy nekončila. Vibrující gauč s ledničkou. Mně by se vyráběly limonády, třeba mrakový, sluníčkový, elektronický. Na jedné straně budou dorty, na druhé smrozliny, tady koláčky a vzadu klině lantilky. A ještě něco. Aby byli moji zákazníci spokojeni. I jako velcí můžete mít velké plány. Objevte v sobě elán jako dřív. Pomůže vám rychlý úvěr na podnikání od ČSOB. Vyzrajte na záškodníky s naším pojištěním. 95% škod, které napáchají, vyřídíme do 5 dnů. Česká pojišťovna. Zněly tóny modrých houslí Pavla Šporcla. Byla to variace na melodii státní hymny. Pokud máte Pavla Šporcla rádi, nebo jste si ho právě teď zamilovali, tak se s ním můžete setkat během jeho koncertního turné v průběhu prosince. Vánoce na modrých houslích ve všech velkých městech za doprovodu 70členného orchestru a dětského sboru. Tolik Pavlovi. Pavel sám se svěřil, že tuto variaci na státní hymnu vlastně komponoval proto, aby se pokusil nějak podpořit národní hrdost, lásku k vlasti, ale i naději, že věci, které nejsou tak úplně v pořádku, snad se v lepší obrátí. A předpokládám, že podobná slova jako láska, hrdost měla na mysli Helena Kohoutová z agentury Helas, když před 10 lety přišla na nápad OCP, tedy ocenění českých podnikatelek. Řekl jsem před 10 lety, to znamená, to si snadno spočítáte, dnes je 10. jubilejní ročník. Blahopřeji vám, kteří jste si to rychle spočítali. Takže dámy a pánové, vítejte na slavnostním večeru udělování ocenění OCP pro nejlepší české podnikatelky. Rád bych k filozofii citoval ze slov vlastně již zmíněné Heleny Kohoutové. Ocenění českých podnikatelek, který zkráceně OCP, dlouhodobě podporuje a oceňuje transparentní firmy s vynikajícími ekonomickými výsledky a zároveň poukazuje na jejich hodnoty a společenskou odpovědnost drženou v rukou českých žen. Projekt si vzal za cíl ocenit projekty a inovace českých žen, ale také nesporně pozitivní společenský dopad a kultivaci podnikatelského prostředí nejenom v rámci České republiky, ale i v zahraničí. Projekt OCP je finančně podporován významnými společnostmi. Vy jste viděli jejich názvy či loga na projekci a více najdete v tom přebohatě vypraveném katalogu, který jste obdrželi u vchodu. Vítězky si odnesou křišťálovou trofej, tradičně již od výrobce skla a skleněných skvostů od společnosti Preciosa a další hodnotné dary od partnerů. Nezávislá, tedy nepodplatitelná porota i partneři projektu společně věří, že slušnost, korektnost, vytrvalost, pracovitost, houževnatost, to vše je předpokladem budování každého úspěchu, tedy i firmy.
Rádi bychom tím, cituji organizátory, poděkovali za pomoc, osobní nasazení, čas a podporu. Patronát nad slavnostním večerem opět poskytla paní Michaela Marksová, jak určitě víte, ministryně Ministerstva práce a sociálních věcí. Děkujeme České národní bance, děkujeme ti, Česká národní banko, že nám poskytla prostory pro slavnostní gala večer. A aby nezůstalo už jenom u slov, zvu na pódium pana viceguvernéra České národní banky, pana Vladimíra Tomšíka. Pane Tomšíku? Jste tu doma, máte slovo. Dobrý večer, dobrý večer. Ano, jsem tady doma, ale tento večer patří vám, takže i vy tady jste doma. Vážené dámy a pánové, jsem velmi rád, že vás tady můžu uvítat, jak už zaznělo, řekněme, v úvodním slově, tato soutěž je o tom, že oceňujeme transparentní a ekonomicky úspěšné podnikatelky, ale zároveň dáváme důraz na jejich společenskou odpovědnost. A já, když jsem přemýšlel, co vám tady v těch dvou minutách, které mi byly uděleny, řeknu, tak jsem velmi rád, že všechny tři hodnoty, to znamená transparentnost, ekonomické výsledky, ale i společenská odpovědnost, patří k České národní bance. Proč? Protože když se podíváte na to, jak se chováme my, ve smyslu, že prognózujeme a publikujeme všechno ohledně prognóz, včetně veškeré předpoklady, publikujeme i naprosto všechno, co se týká měnově politických jednání, i to, kdo jak hlasuje, tak myslím, že jsme jedna z nejtransparentnějších centrálních bank na světě. Opravdu, je to tak i ve srovnání s tou nejstarší, jako je Švédská centrální banka, či Bank of England, či Americká centrální banka, jsme řazeni mezi nejtransparentnější centrální banky. Druhý bod, ekonomický úspěch. Není to o tom, že my bychom se dívali na to, jestli jsme v zisku nebo ve ztrátě. Pro nás je podstatné, že plníme to klíčové, a to je cenová stabilita, ale i stabilita na finančním trhu. Za poslední finanční krizi ani jednu jedinou korunu z veřejných prostředků jsme nemuseli dát do záchrany českých bank. A na závěr chci jenom říct si společenská odpovědnost. U České národní banky je podstatné, že jsme si vědomi toho, že musíme dělat všechno pro to, abychom vytvořili, můžu říct si, stabilní prostředí, aby vy, podnikatelky, jste mohli dlouhodobě plánovat a investovat. A právě ta společenská odpovědnost v našem případě spočívá v tom, že někdy jdeme i proti proudu, jdeme i tehdy, když veřejnost tím nesouhlasí, co činíme, ale proto, abychom dlouhodobě viděli, že ta stabilita je doručena. A zcela konkrétně mám na mysli, že jsme měli odvahu začít snižovat sazby v srpnu 2008. Narazili jsme na nulu a šli jsme dál. Udělali jsme velmi nepopulární krok a ten jsme udělali, že jsme museli zavést kurzový závazek. A vidíte, téměř po 4 letech máme nejnižší nezaměstnanost, stabilní prostředí a vám se daří. A to je ta naše společenská odpovědnost. Děkuji, že jste tady, těším se s vámi na ocenění. Děkujeme též. Děkuju. Navíc se mistrovsky vešel do 2 minut, takže bezchybné. Celoroční záštitu nad 10. jubilejním ročníkem udělilo Ministerstvo práce a obchodu. Pozvu paní Pavlu Slukovou, kterou znám z obrázků, které jsem si našel na internetu. Pavla Sluková je náměstkyní Ministerstva práce a obchodu. Dobrý večer. Nejste? Dobrý večer, nejsem. Jsem náměstkyní ministra průmyslu a obchodu. Dobrý večer, vítám náměstkyni ministra průmyslu a obchodu České republiky. Děkuju. Lepší? Lepší. Prosím. Dobrý večer, dámy a pánové. Dovolte mi, abych i já vás pozdravila při dnešním slavnostním 10. jubilejním večeru projektu ocenění českých podnikatelek, kde budou vyhodnoceny právě ty nejlepší. Jako zástupce Ministerstva průmyslu a obchodu svojí přítomnosti chci vyjádřit podporu našeho rezortu podnikání a ženám podnikatelkám obzvlášť. Je velmi potěšující, kolik se v letošním roce sešlo nominovaných žen
a kolik zajímavých a pozitivních příběhů zatím stojí. Zároveň je to taky známkou toho, jak se naše české ženy podílejí na pozitivních výsledcích české ekonomiky, za což jim z naší strany patří velký dík. A dnešní večer pro tento dík je jako stvořený. Proto se naše ministerstvo rozhodlo vůbec poprvé ve své historii dnes udělit medaili ministra průmyslu a obchodu, a to právě ženě podnikatelce. Bude to taková tečka za všemi těmi oceněními, které dnes ženy převezmou, a bude to vyjádření našeho podnikání, našeho poděkování ženám za to, že se nebáli vrhnout se do podnikání, jít kupředu svým cílům a realizovat své vize a nápady. Zároveň to, že se ženy nebojí podnikat, o tom svědčí i stále rostoucí počet firem, jejichž majitelky jsou ženy, a působí už nejenom na lokální úrovni, ale expandují i do zahraničí. My jako rezort, který máme podporu podnikání ve své náplni, jsme za to velmi rádi, podporujeme všechny podnikatelské projekty a budeme se snažit nadále kultivovat podnikatelské prostředí nejenom snižováním administrativní zátěže, ale vůbec snahou o to, aby podnikatelské prostředí v naší republice bylo, tak říkajíc, uživatelsky vstřícné. Ženy do podnikání vnášejí i další rozměr, podnikají eticky, podnikání berou především jako službu ostatním a jsou příkladem toho, že sférovým a rovným přístupem se dá mnohého dosáhnout. A to je to, co naše společnost v dnešní době potřebuje. Pozitivní příběhy. Proto bych chtěla všem oceněným ženám podnikatelkám poblahopřát, ale zároveň bych chtěla jménem našeho rezortu poblahopřát vůbec všem ženám, které se nebály a vstoupily do nejistých vod podnikání. Přeju jim hodně úspěchů, a to nejenom v jejich podnikání, ale i v životě. Děkuju. Děkujeme, Pavlo. Pavla Sluková, náměstkyně ministerstva práce a obchodu. Patronkou jubilejního 10. ročníku se stala paní Věra Komárová. Dost možná víte, že je spolumajitelkou rodinné české společnosti Dermacol a jejich motto S láskou ke kráse měníme svět je velmi půvabné a jistě bohulibé. Je maminkou tří dcer, studovala jazyky, mluví 7 jazyky a za těch 15 let, co je u kormidla, Dermacol 10x zvýšil obrat a rozváží se do 60 zemí. Poprosím Věru Komárovou, aby přišla za námi na pódium. Snad jsem nic nezvrzal a nespackal ve vašem případě? Všechno v pořádku? Děkuji, Věru. Ano, děkuji. Dobrý večer. Když jsem si připravovala tento příspěvek, jak podpořit ženy podnikatelky, tak jsem se podívala na internet, co se vlastně o ženách podnikatelkách píše. A našla jsem velice zajímavý příspěvek, kde se ženám vlastně radí, že je mnohem jednodušší začít podnikat, než si najít flexibilní pracovní úvazek. Je to velice zajímavý pohled na podnikání žen, protože takhle si žena může flexibilně postarat doma o děti, flexibilně se doma může doma pouklízet a ještě jako bonus, pokud bude nějaký čas, tak může ještě podnikat. Milé dámy, máte opravdu můj velký obdiv, že jste zde, že jste se stali součástí 10. ročníku ocenění českých podnikatelek. Bravo. Děkujeme. Děkujeme, hezčer. Tvář, kterou můžeme znát i z obálky magazínu Forbes. Generálním partnerem projektu je ČSOB, už jdeme do finále s těmi důležitými osobnostmi. ČSOB, pozvu Petra Mandu, výkonného ředitele útvaru firemního bankovní ČSOB, aby řekl, co má na srdci, a to pak dostal i na jazyk. Pane Mando? Děkuji. Na srdci a na jazyku toho mám mnoho. Dobrý večer, vážené dámy, dobrý večer, vážení pánové. Ocenění českých podnikatelek slaví 10 let své spanělé existence
a já jsem moc rád, že Československá obchodní banka může být u toho jako generální partner. Já bych chtěl celé soutěži a všem lidem a zejména pak paní Kohoutové popřát vše nejlepší k tomuto výročí a hlavně, ať se daří dál. Ta soutěž je totiž rok od roku lepší a lepší. Hlásí se nám čím dál více soutěžících a to je úplná paráda, protože my se tak dostáváme k velice zajímavým a inspirativním příběhům. Asi není žádným tajemstvím, že ženy podnikají mnohem zodpovědněji a jsou obezřetnější vůči riziku než muži. Neperou se s těmi hromadami testosteronu a keratinu a to samozřejmě nám bankéřům konvenuje. Pan Tomšík zmínil, že začínáme zvedat úrokové sazby, čili já bych vás, dámy, krom jiného chtěl pozvat k tomu, půjčte si, my máme peněz dost, pojede vám to podnikání rychleji a bude to ještě větší paráda. Přeji vám příjemný večer. Díky. Děkuji vám za svým způsobem trochu komerční vstup, dobrá. A teď Heleno Kohoutová, já si dovolím vám vyjít v ústrety a pomoci vám. Helena Kohoutová, Directing Manager agentury Helas, ta, která si to celé před 10 lety vymyslela. Dobrý večer, dneska my dva spolu po deváté, jinak s vámi, milé dámy, po desáté. Krásný dobrý večer. Je to mimořádný zážitek vidět tento krásný sál naplněný mnoha lidmi, které potkávám 10, 9, 8 let, anebo třeba několik měsíců, protože jsme se potkali u příležitosti toho letošního roku. Já si toho nesmírně vážím a mý kolegové řekli úplně vše, co bylo podstatné, když navážu na pana Mandu a budu hovořit v číslech, tak za 10 let jsme vybírali téměř ze 124 tisíc podnikatelek. Je to opravdu neuvěřitelné, ale já bych ráda řekla něco lidského. To, jak vidím české ženy a české podnikatelky a jejich firmy, vidím ženy, které se odhodlaly a s velkou vírou, nadšením a odvahou se vydali za svým snem a začaly podnikat. Překročili práh svého města, svého kraje a potkáváme je se svými službami know-how a výrobky v celé České republice, ale mnohé z nich nás reprezentují ve světě. Jsou to ty ženy, které nejenom hlídají své ekonomické výsledky, ale ví, že jejich aktivity mají velmi důležitý sociální dopad na místo jejich působení a jsou skvělým příkladem pro budoucí generaci podnikatelek, ale také pro své děti. Ženy podnikají uvážlivě, ženy podnikají srdcem a myslím si, že je potřeba ocenit vaší odvahu, vaší práci. Vím, že když s vámi hovořím, tak velmi těžce přijímáte naší chválu a proto vám chci říct, užijte si dnešní večer, přijměte každou drobnost, která vás potěší, protože je to váš úspěch, je to úspěch vašich týmů, vašich rodin, vašich příslušníků, kteří patří do té velké podnikatelské rodiny a chci vám popřát upřímně všechno nejlepší do dalších let. Děkuju. Děkujeme, Heleno. Díky. Posaďte se ne nadlouho a v radostném očekávání, samozřejmě nejen výsledků, se trvejte na svém místě. Tak, dámy a pánové, blížíme se k udělování cen. Jaké ceny budou v rámci 10. ročníku uděleny? Za první je to česká podnikatelka, která podnik vlastní a řídí, a to v kategoriích malá, střední a velká společnost. Dále cena ČSOB pro výjimečnou podnikatelku, dále cena za inovativní řešení, ta je pod patronací České pojišťovny, cena za digitální transformaci pod patronací společnosti Microsoft a cena za výjimečný růst firmy. Podmínky a účast a způsob hodnocení, vše je podrobně popsáno v katalogu. Jenom na okraj absolutní vítězky dnes oblékla významná česká modní návrhářka Jitka Klet
s dvěma T, Fashion Design Prague, společnost Dermacol je nalíčila, Frank Provost dokonale učesal a šperky ozdobila J.K. Jitka Kudláčková, rodinný výrobce českých exkluzivních šperků. Takže pojďme na to a Heleno, já vás musím pozvat znovu. Já vím, že je to trošičku rychle. Takže spolu s Helenou se pustíme do vyhlašování výsledků. Začínáme samozřejmě českou podnikatelkou, která podnik vlastní a řídí v kategorii malá společnost. Dámy a pánové, třetí místo v této kategorii získává Jana Ševčíková, Turpress SRO, vydavatelství. Pojďte k nám, Jano. Jana Ševčíková, Turpress SRO. Založeno 1992, patří mezi největší ryze české filmy na časopiseckém trhu v ČR i SR s nabídkou 27 titulů, kde najdete křížovky, osmisměrky, šestnáctisměrky, všehosměrky. Já na okraj podotknu, že jednou za svůj život jsem se stal také tajenkou křížovky. Takže tam vyšlo Tomáš Hanák, takže mám s tím své zkušenosti a jsem na to pyšný. Do podnikání Jana Ševčíková zapojila i rodinu, součástí vydavatelství a křížovek je i manžel a dvě dcery. Jano Ševčíková, zkuste formou křížovky sdělit své momentální pocity. Děkuji vám za slovo. Mockrát děkuji a především vám, paní Kohoutová, že jste před 10 lety založila tuto firmu, která může ocenit české podnikatelky a díky níž mohou dnes z vašich rukou přijmout cenu, kterou mi přidělila porota. Porotě děkuji za ocenění mé práce, kterou dělám již 25 let. A před 25 lety mě k tomu vlastně přivedl můj otec na tuto myšlenku začít podnikat. Bohužel dnes již není mezi námi. A děkuji tímto celé mojí rodině, která mě v tom maximálně podporuje a která je vždycky při mně. Za to děkuji. Děkuji taky svým zaměstnancům, protože bez nich by to nešlo. A oni společně s týmem autorů jsou mou velkou oporou. Takže s láskou děláme vše pro naše luštitele. Děkuji. Děkujeme, Jano. Hezký večer, samozřejmě dík patří i všem luštitelům v Čechách a na Moravě i za oceánem, pokud tam luští české křížovky. Druhé místo, malá společnost. Dámy a pánové, toto druhé místo získává paní Jana Brabcová a společnost Grafia SRO. Jana Brabcová, druhý, Grafia SRO. Vítejte na pódiu slávy. Náplní činnosti této společnosti Grafia je komunikace s klienty a veřejností, tedy marketing, PR, eventy, reklamní full service a práce se zaměstnanci, vzdělávání, firemní kultura, vnitrofiremní výzkumy a také programy pro nezaměstnané, takže bude třeba se přeškolit a vymyslet programy pro přezaměstnané, protože takový je aktuální stav naší ekonomiky. Tak. Dobrý večer. Všechny mé náboje už vystřílela moje předchůdkyně, takže já bych vlastně opakovala jenom to, co bylo řečeno. I já chci poděkovat paní Heleně Kohoutové a hlavně popřát jí, aby se jí povedl ten nejlepší projekt, který nosí pod srdcem. Děkuji za veškerou inspiraci a za všechno, co pro nás, pro dámy podnikatelky v našem, chtěla jsem říct, těžkém údělu, ale vlastně v tom, jak my dámy fungujeme, udělala. Takže vám patří veliký dík. A děkuji samozřejmě všem, kteří pracují ve společnosti Grafia, protože se mnou to fakt nemají lehké. Děkuji těm, kteří mě podporují doma a doteď to se mnou vydrželi. No a samozřejmě důležití jsou zákazníci.
protože bez těch zákazníků, kteří věří, že jim můžeme být užiteční, bez těch to prostě nejde. Takže děkuji vám všem a těším se na to, že se naplní heslo společnosti Grafia Komunikace prodává. Děkujeme. Jana Brabcová, Grafia získává druhé místo v OCP 10. ročník. A půjdeme k prvnímu místu. Takže jsme tu měli křížovky, osmisměrky, luštěniny, pak jsme tu měli komunikaci s partnery, PR, eventy a tak dále. A maličko přitvrdíme, když dovolíte. Dámy a pánové, potřebuje někdo z přítomných postavit nebo zrekonstruovat třeba energetickou rozvodnu? Potřebuje někdo z přítomných teplárnu? Heleno, nepotřebujete kotelnu nebo vodní elektrárnu? Takže ne, dobře, takže já to využiji. Pojďme se podívat na ženu, jejíž společnost je schopna toto vše dodat. Prosím, medailonek. Eva Hronová zakládala svou firmu Revatech v roce 1999. Tehdy začínala se svou kamarádkou, protože práce ve školství ji už nenaplňovala. A tak se vrhla do oboru, který je doménou zejména mužů. Do oboru energetiky. V roce 2000 jsme byli s manželem pozvaní na veletrh, na expo do Hanovru, kde nám nabídli spolupráci jedna brněnská firma, jestli bychom v Praze nechtěli založit pobočku a prodávat jejich sortiment. Dnes se bez dodávek společnosti Revatech Evy Hronové neobejde žádná pořádná elektrorozvodna. Dodáváme komponenty pro energetiku, elektroniku a elektrotechniku. A vlastně největší část naší práce tvoří dodávky do velkého obchodu, kde jim dodáváme svorkový materiál, kabely, jističe, relátka, kabelové žlaby, kabelové koncovky a různý materiál. My dodáváme zboží po celé České republice montážním firmám, které pracují na těch rozvodnách, jako jsou Otrokovice, Slavětice. Teďka děláme v Praze. Děláme Havlíčkovou Pražečku, do tepláren, i do těch kotelen malejch, co jsou. Jako žena si ovšem musela Eva Hronová nejprve vybudovat respekt. Nastaly určité obavy, že žena v tomhletom oboru může podnikat, ale po prvních dodávkách a kompletacích zakázek zjistili, že se na nás můžou spolehnout a můžou se na nás obracet, tak je to v pořádku. Budoucnost vidím ve svých dětech, protože jak jsem říkala, že jsme malá rodinná firma a vlastně tu pracuje syn, dcera, vlastně i manžel a chtěla bych jednou tu firmu předat. První místo v kategorii malá společnost získává Eva Hronová a společnost Revatech SRO. Evo! A teď si Revatech SRO přijímá od Heleny diplom, ocenění, květinu a také od Preciozy dar skleněný a možná to tam nezaznělo, v ocenění českých podnikatelek už získala v roce 2013 ocenění nejvyšší, takže jsme tu po druhé. Chvilka pro fotografii a chvilka pro vlastní slova Evy Hronové. Evo, blahopřeju. Děkuju. Chtěla bych všechny přivítat na ten dnešní krásný večer a chtěla bych všem poděkovat. Poděkovat vlastně mým obchodním partnerům, rodině a agentuře Helas, zastoupení paní Kohoutové. Děkuju. Myslím, že už všecko bylo řečeno. Děkuju moc. Děkujeme taky. Možná se těšíme zase na shledanou tady po třetí. Hat-trick Eva Hronová Revatech. A postupujeme do kategorie větších podniků, to znamená do kategorie středních společností. Dámy a pánové, třetí místo v kategorii střední společnost získala Michaela Švorcová a společnost První aromaterapeutická KH, akciová společnost. Michaela Švorcová přichází. Výrobce kosmetiky, veterinárních přípravků, ochranných přípravků pro rostliny,
vydává časopis Aromaterapie, to KH v názvu společnosti, znamená iniciály pana Karla Hadka, se kterým se Michaela setkala, a pak už to muselo skončit tím, že KH se dostal do názvu firmy. A nejen pro lidstvo, ale i pro zvířata. A to mě napadlo, když mi jednou žena řekla, člověče, ty se někdy chováš jako zvíře, že bych vlastně využil veškerý váš sortiment, jak pro lid, tak pro zvířata. Hodně štěstí a teď řekněte, jaké máte pocity. Já vám velice děkuji, vážené dámy, vážení pánové, je mi velikánskou ctí, že můžu být dneska tady s vámi. Děkuji paní Kohoutové za tuto možnost, ale zároveň bych chtěla poděkovat i všem zaměstnancům společnosti První aromaterapeutická KH, akciová společnost, díky nímž vlastně dnes tady jsem. Zároveň bych chtěla poděkovat i všem našim spotřebitelům, ať už maloodběratelům nebo kosmetičkám, masérům, kteří používají naše výrobky a šíří je vlastně dál. Stejně tak bych chtěla poděkovat v neposlední řadě Karlu Hádkovi, se kterým jsem se před několika lety setkala a díky němu vlastně mohu pokračovat v jeho životním díle a činím tak velice ráda. A budu se snažit vlastně jeho životní dílo šířit dál, protože aromaterapie v pojetí Karla Hádka je neuvěřitelná a jedinečná. Děkuji. Hezký večer. Takže to byla první aromaterapeutická, třetí místo v kategorii střední společnost. Druhé místo v kategorii střední společnosti získala paní Anna Krčmářová a společnost Lamatex SRO. Ano. Ano, je to pravda. Vítejte na pódiu slávy, ano. Anna Krčmářová. Četl jsem si její vlastně takovou rychlou biografii, tam bylo napsáno, že začala podnikat z přízemí. Já jsem si říkal, proč je to tak důležité, že začínala z přízemí. Správně to zní, začala podnikat s přízemí. Příze, nitky, bavlnky. A možná to bylo v prvním patře. Nitky, látky. Bavilo jí šít, plést, vyšívat. Absolvovala vysokou školu textilní v Liberci a po mateřské založila Lamatex. Pak začaly krachovat textilky a začalo jí do tuhého, ale ne až zas do tak tuhého, aby jsme se tady neviděli. Ano, já vám podržím ty květiny. Děkuji za stříbro. Jsem si připravila také veršíky. Když jsem v 89. roce školu končila, o možnostech podnikání jsem ani nesnila. S vervou jsem se do všeho pustila, aniž bych rizika tušila. Žena, matka, podřízený, tohle všechno snadné skloubit není. Podnikání totiž není vždycky jen o posvícení. V parťáka se biznis mění s podporou všech, kdo si nás cení. A obzvlášť jeden vzácný člověk nelenil, aby všechny tyto ženy ocenil. Letos je to 10 let, co tuto soutěž poznal svět. Paní Kohoutová, díky za to, i když jsem si letos neodnesla zlato. Děkujeme. Děkujeme Aně Krčmářové, která nejenže ráda šila, pletla, vyšívala, ale zřejmě i skládala a četla poezii. Heleno, myslím, že to je poprvé v dějinách OCP, co zazněly verše. Já moc krát děkuju, je to opravdu úžasné. Poprvé verše, potom se domluvíme, jestli nám dáte práva na to, abychom to publikovali. Jo? Dobře. Ano, já jsem dneska večer byla informována, co všechno musí člověk udělat, tak se pak domluvíme s naším právním zástupcem. Děkuju. A už pevně věříme, že příští oceněná zaspívá svoje díku vzdání. První místo v kategorii střední společnost. Dámy a pánové, znáte, předpokládám, samé zámečníky, znáte nějakou zámečnici? Já ještě ne, ale za okamžik už ji budu znát. Tato zámečnice,
promiňte to zlidovění toho výrazu, ale je vám schopná vyrobit prakticky cokoliv. Cokoliv, co nezrezne. Zřejmě kromě lásky, ale tu nechme být. Takže pojďme se podívat, kdo to vlastně je, prosím, medailonek vítězky kategorie střední společnost. Aby žena vyráběla mini pivovary, není obvyklé. Zdenka Homolová je ovšem výjimkou potvrzující pravidlo. V roce 2004 založila firmu Nerest Cidlina a dnes můžete její produkty nalézt nejen u nás, ale i daleko za našimi hranicemi. Rozhodnutí padlo asi poté, co jsem nebyla zrovna spokojená v zaměstnání, takže jsme s manželem přemýšleli, co vlastně začít, a nakonec z toho vyplynulo tahleta zámečnická výroba. Postupem času jsme se specializovali na výrobu zařízení pro potravinářský, chemický a farmaceutický průmysl. Výroba mini pivovarů, varen a tanků určených pro zrání piva je ale v současné době hlavním programem společnosti Zdenky Homolové. Nejvíc si cením asi teď naposledy dodávky pětinádobový plně automatizovaný varny s výřivou kádí, která v současné době pracuje na severu Čech. Tak to si myslím, že je asi náš největší úspěch. Stále je naším hlavním odběratelem Česká republika, ale dodávali jsme do Ruska, do Jižní Koreje a nedávné zakázky putovaly do Venezuely a na sever Švédska. Nerest Cidlina je přitom rodinná firma s pouze 8 zaměstnanci. Každý z členů rodiny má ovšem svou důležitou a nezastupitelnou roli. Manžel se věnuje inovaci a syn projektové dokumentaci a obchodu. No a Zdenka Homolová vše vlastní a řídí. A za to získává v soutěži ocenění českých podnikatelek první místo v kategorii střední společnost. Tak, už to víte, Zdena Homolová a společnost Nerest Cidlina. Vítězství v kategorii středních společností. A ta, která byla dvojrozměrná, přichází v reálu na naše pódium. Dobrý večer, paní Homolová, blahopřejeme, žasneme. Jestli pak, když jedeme kolem výrobních provozů, jsme schopni uhodnout, že tomu všemu velí žena. Na trhu jsou od roku 2004 a to hlavní, co jste viděli, to jsou mini pivovary, o kterých je opravdu velká scháňka. Samozřejmě, že to je pestré a nelíbí se to velkým pivovarům. V Nerezu je jediná žena, ale obklopená těmi správnými lidmi, jak sama říká. Zdeno, děkuji. Vzkaz. Zpívat nebudu. Ale chtěla bych poděkovat za tohleto ocenění paní Kohoutové a zároveň bych chtěla poděkovat své rodině, svému manželovi a hlavně svým zaměstnancům. Děkuju. My děkujeme. Hezký večer. Zdena Homolová, Nerest Cidlina. No a česká podnikatelka, která podnik vlastní a řídí a ještě za chvilku se stane jednou z oceněných v kategorii Velká společnost. Třetí místo v této kategorii získává Olga Bans, společnost Britex CZ SRO. Olga Bans. Olga Bans, podívejte se do katalogu, je to příběh, nebojím se říci, přepestrý, který začal tuším v 60. letech ve Velké Británii, kde to všechno pokračovalo ještě studiem a pak láskou, vdala se a pak začala po revoluci z Velké Británie dovážet počítačky, třídičky bankovek, sám jich mnoho mám doma, třídičky mincí. Ano, samozřejmě. A třeba likvidovali československou měnu, když se počítala a třídila před spalováním. Takže oni je třídili, počítali a házeli do ohně.
Ne, asi to zjednodušuji. A pak ještě doplním, promiňte mi to, Olgo Bounce, že na servis mobilních telefonů a zřejmě i notebooků, laptopů, na to přišli v okamžiku, kdy pan manžel si nechal mobil na střeše auta, my muži to dobře známe, a samozřejmě zamával, vesele nasedl a rozjel se. Z mobilu se stala kaše, po dopadu samozřejmě, a otázka zněla, jak z té kaše stvořit zase mobil. Zjednodušil jsem to příliš? Olgo? Nezjednodušil, je to opravdu tak. A myslím, že s trochou štěstí, které jsme měli, jsme vybudovali další aktivitu, a to je servis mobilních telefonů. Já musím říct, že ocenění, které jsem dneska dostala, si velice vážím. Je to pro mě taková výzva, protože v tomto podnikání už jsem 20 let a 20 let je dlouhá, dlouhá doba zůstat vždy na vrcholu. Pokud se to dále bude dařit, budu jenom šťastná. Samozřejmě to není jenom moje práce, je to hlavně práce těch, kteří jsou kolem mne a kteří mě stále podporují. Tímto způsobem bych chtěla poděkovat mé dceři a všem mým zaměstnancům, kolegům a kolegyním Britexu. Já děkuji. Hezký večer. Děkujeme. Hezký večer. Tak to bylo verbální poděkování a po návratu do firmy zítra ráno přijde poděkování zaměstnancům formou zvýšení mest. Tak, druhé místo, a teď jsem vám zavařil, dobře, druhé místo kategorie Velká společnost. Dámy a pánové, toto místo získává Marči Horová a společnost Krom Servis SRO. Marči. Krom Servis, no, tak mě tam zaujal moment, kdy začali podnikat ve svém bytě, který se stal tím pádem neobyvatelným. Všude ležely faktury a měřící přístroje na všechno možné, takže když Marči dostala horečku a potřebovala ulehnout, tak nemohla ulehnout, protože všude ležely teploměry. To je skutečně absurdní situace. Marči Horová, možná to nebylo úplně tak, jak říkám, ale ty začátky byly těžké. Vy jste vystudovala u nás VŠCHT, pak jste učila chemii a pak jste v krátkém filmu dokonce, vy máte zásluhy o naši krátkou kinematografii. Neuvěřitelné, ale ten hlas, ten nám pokulhává. Marči onemocněla dnes, nebo to se to stalo, nějaký bacil, jehož velikost samozřejmě dokážete změřit, jak je velký, protože Krom Servis změří prostě všechno. Marči, chcete to zkusit sama, nebo mi to budete šeptat do ucha a já se stanu vaším reproduktorem? Dobře, šeptejte. Dámy a pánové, takže Marči, oceněná, vám chce říct, že... Že já jsem nervózní, pochopitelně, ale jsem ráda za to ocenění. Že je vlastně a pochopitelně ráda, že samou trémou ztratila ten hlas. Tak vám přejeme hodně štěstí při hledání toho hlasu. Hezký večer. Užijte si to a příště snad už budete zpívat konečně. Marči Horová, Krom Servis SRO, blahopřejeme. To bylo druhé místo v kategorii Velká společnost. A teď, samozřejmě, víte všichni, první místo Velká společnost. Tak, bojíte se, že vám někdo ukradne auto? Ha, ha, ha. Nebo hůř, máte podezření, že má vaše dítě ve skříni vzadu za ponožkama schovaný kontejner s opiem? Ha, ha, ha. Přichází konec starostí. A proč? Protože první místo v kategorii Velká společnost získává Lucie Tomášková, LT Sezam SRO. Lucie Tomášková, LT Sezam, máme jí zde. A pojďme se podívat na medailonek a pak si ji představíme live, živě.
Lucie Tomášková pracovala před sametovou revolucí v projektové kanceláři, která se zabývala projektováním metra. Schopnost řešit složité úkoly ji dovedla k rozhodnutí, že zvládne sama i podnikat a založila společnost LT Sezam. Ta má nyní velký podíl na objasňování vražd, znásilnění a jiných trestných činů. Jí distribuované produkty totiž pomáhají odhalit stopy na místě činu a nebo taky přítomnost drog u řidičů či zaměstnanců. Na začátku podnikání jsme podnikali v oblasti zabezpečení automobilu. K oboru kriminalistické techniky jsem se dostala tak, že poznala jsem jednoho pána, konkrétně z Ameriky, který vlastnil firmu, která dodávala tyto prostředky. A nabídnul nám, jestli bychom nechtěli s ním spolupracovat. My jsme udělali prezentaci v Čechách a zalíbilo se to našim odběratelům a u toho oboru jsme zůstali. Oboru kriminalistické techniky se Lucie Tomášková a její firma věnuje již více než 20 let a je nejen českou, ale i evropskou špičkou v této oblasti. A v čem sama majitelka vidí úspěch své firmy? Za dobu svého působení nejvíc si cením toho, že firma existuje dodnes. To je úspěch pro nás. A dále to, že jsme opustili podnikání v garážích a byli schopni vybudovat svoje vlastní prostory. Budoucnost naší firmy vidím v exportu. V soutěži ocenění českých podnikatelek získává Lucie Tomášková a její firma LT Sezam první místo v kategorii Velká společnost. Ocenění českých podnikatelek mě velmi potěšilo a určitě to zvýší prestiž naší firmy. Lucie Tomášková, LT Sezam SRO, prosím, pojďte k nám. Lucie Tomášková, neboli žena, kterou nenávidí každý vrah, zločinec, zloduch a pašerák. Já jako Phil Marlowe na to koukám taky skrz prsty, radši si všechno omakám rukama, než abych vyndaval nějaké testy, testometry. Každopádně, co vyrábí nebo dodává, to jste viděli sami, je to neuvěřitelné. Začínali v garáži, tenkrát jim kamarádka půjčila 50 tisíc, ale jelikož za moto si zvolili citát Mahatma Gandhiho, udělat věc, které se bojíme, to je ten první krok úspěchu. Lucie Tomášková. Vy se o nic nemusíte bát, že by vám někdo zcizil právě získaný diplom nebo cenu. To se nemůže stát. Děkuji moc za ocenění a jsem šťastná. A to je vše. Strohost, která šlechtí stejně rychle, jako je dopaden pachatel. Známe vítěze v těch klasických standardních samozřejmě disciplínách a budou následovat speciální ceny. V této chvíli se, nevím, kde jsou televizní kamery, která mě proboha zabírá, abych tam dobře vypadal a nedělalo mi to velký zadek. No, to je jedno, řeknu to takhle do sálu. Loučím se s vámi, televizní diváci, na malý okamžik, ale skutečně jen malý. Užijte si reklamní blok. Malečka jsem milovala líčení. Maminka používala Dermakol a já s ním vyrostla. Mám ráda make-up, fixku na oči a pětidenní lak. Spoléhám se na dlouhotrvající a voděodolnou kosmetiku Dermakol. Zaručeně vydrží extrémní podmínky při tréninku i na závodech. Je pro mě důležité být upravená a vůní obklopená po celý den. Dermakol a já vyhráváme srdcem. And now, cocktail time. Alfred?
A přicházíme ke speciálním cenám. Tou první je cena ČSOB pro naprosto výjimečnou podnikatelku. Podíváme se na medailonek, já ještě se zeptám přítomných mužů, jak se cítí, zdali už si na to zvykli, že se může stát, že když se vám rozbije počítač nebo něco IT kalibru, tak vám nějaká žena řekne, no to přece musíte udělat takhle, ale chlape, co vám na tom není jasné. Ano, musíme si zvykat na nové časy, ty jsou tady a medailonek vám napoví víc. Darina Vodrášková vystudovala kulturní antropologii, ovšem i hned po ukončení studia nastoupila do IT společnosti Daqvas na pozici asistentky britského zástupce jejího tehdejšího majitele. Po 9 měsících byla jmenována do funkce generální ředitelky a na tomto postu se 3 mateřskými přestávkami vydržela více než 20 let. Po těch asi 20 letech jsem měla pocit, že bych jako tomu chtěla dát ještě víc a jinak. A protože ten náš Brit IT vůbec nerozuměl, tak jsem mu navrhla, že tu firmu od něho koupím. A tak se i stalo. Darina Vodrášková sesadila sebe coby generální ředitelku a jmenovala nového manažera firmy. To mělo úžasný efekt, protože já jsem se mohla věnovat těm věcem, kterým jsem líp rozuměla. Strategiím, vizím, myšlenkám, jak rozvíjet ten obchod, ať už s našimi zákazníky nebo s našimi partnery. A on se postaral o to všechno ostatní, o co se tak generální manažer musí starat. Společnost velmi rychle expandovala a stala se světovou špičkou v oblasti licenčního práva, za což získala řadu ocenění. Daqvas je v podstatě obchodní firma, která se zabývá obchodem se softwarovými licencemi a jsme zaměřeni jednak na práci s koncovými uživateli, to znamená s firmami, které mají svoje vlastní IT, a zároveň se specializujeme na práci s partnery, se speciálními profesionálními firmami v IT, které se potom dál starají o zákazníky. Co je na naší firmě zajímavé, je, že byste tady těžko našli profesionálního ITáka. Že většina z nás jsme původem něco úplně jiného. Ale já říkám, že to vůbec není špatně, protože z mého dlouhodobého pozorování v IT jsou hodně na vrcholu ti, kteří původně chtěli být možná něčím jiným, ale pak je to IT vcuclo. A na vrcholu je tím pádem i Darina Vodrášková se svou společností Daqvas, která získává v soutěži ocenění českých podnikatelek cenu ČSOB Výjimečná podnikatelka. Potlesk patří vám, ale samotné předání přijde za okamžik. Děkuji. Ještě okamžik, Darino, prosím, protože já pozvu Petra Mandu, výkonného ředitele firemního bankovnictví ČSOB. Pokud neřekl všechno ve svém úvodu, může to ještě nyní napravit? Chcete to napravit? Rád to napravím, protože musím vytnout velkou poklonu paní Vodráškové. Opravdu dle mého si cenu výjimečná podnikatelka zaslouží. Jednak uspěla ve velice náročném a dynamickém prostředí informačních technologií, která je většinou doménou mužů, umí jednat s korporacemi, její zaměstnanci jdou za ní, a co je pro mě teda velice inspirující, že měla svého zaměstnavatele tak ráda, že si jej koupila. To by se mi docela líbilo. Darino, rád vám cenu předám. Děkuji a teď už Darino, prosím. Darina Vodrášková, společnost Daqvas SRO. Vy už ji znáte, dostává dárek od ČSOB, kromě poháru a diplomu, tím dárkem je voucher na šperky Jitky Kudláčkové JK v hodnotě 10 000 korun. Cherche l'homme, tedy ne cherche la femme, protože muži, kteří prošli darněným životem, vlastně krůček za krůčkem v mnohaletých či mnohaměsíčních intervalech ji dovedli až sem na pódium. Takže vše je předáno a máte slovo, Darino. Dobrý večer všem. Tak ten jeden muž nebo dva muži, kteří mi pomohli k tomu místu na pódiu, byli zmíněni v tom medailonku. Ten třetí sedí tamhle kousek v lavicích a drží mi palce.
Aha, já něco zkusím říct taky ve verších, ale neskládala jsem je sama, vypomohla jsem si jistým básnickým kolegou. Jmenuje se Johann Wolfgang Goethe a to, co napsal, tak to bychom si my dámy měli možná napsat rtěnkou na zrcadlo a opakovat si to každý den, protože my máme trošku problém s tím sami sebe pochválit, sami sebe uznat. My sice známe to přísloví, že dobré zboží se chválí samo, ale v realitě nám to úplně nejde. Tak já se teď nadechnu a zkusím to za nás, za všechny ústy velkého básníka. Jeho největší dílo, Faust, končí v překladu paní Olgy Maškové těmito slovy. Žití je pouhý sen, za něj jsme vděční. Nepopsán, nezjeven, život je věčný. Dokoná věčnost jen, co nestihl čas. Jen věčná láska žen povznáší nás. Díky, blahopřejmě. Mon Dieu, cherche la femme, cherche l'homme a poésie. To je dnes skutečně výjimečný večer, už po druhé posloucháme poezii, potom tady Albinoni, to je nádherné. Děkujeme, gratulujeme k získání ceny ČSOB. Česká pojišťovna se stala patronem další ceny, kterou je cena za inovativní řešení. Samozřejmě, že ve svých 60 letech vím, že se hodí mít v pořádku pohybový aparát, abych mohl alespoň z dálky působit jako mladý, křepký muž. To znamená klouby, aby příliš nevrzavily, aby ortézy nebyly přes kalhoty příliš vidět. Prostě vypadat pořád, aspoň jakž takž. No, pojďte se podívat na medailonek a zjistíte, proč jsem hovořil o svém aparátu. Eva Dokoupilová absolvovala lékařskou fakultu Univerzity Jana Evangelisty Purkyně v Brně. V roce 1997 atestovala z revmatologie a pracovala v Uherskohradišťské nemocnici jako vedoucí lékařka revmatologického oddělení. Já jsem původně chtěla udělat specializované pracoviště v nemocnici, kde jsem pracovala, lůžkové revmatologické oddělení, ale tenkrát se to úplně moc jako nesetkalo se zájmem. A protože revmatologie v té době už začínala být velice progresivní obor, tak mým takovým cílem v té době bylo zavést všechny novinky, které v té době byly dostupné. Začínalo se mluvit o biologické léčbě. Už předtím několik let jsme dělali densitometrické vyšetření a já jsem chtěla mít jak to přístrojové vybavení, tak i tu možnost té léčby. A tak se Eva Dokoupilová rozhodla vybudovat vlastní privátní praxi. V roce 2003 založila malou ambulanci a o 3 roky později společnost Medical Plus. Absolvovala řadu stáží doma i v zahraničí, aby se zdokonalila ve svém oboru. Zavedla u nás řadu nových léčebných metod. Provádíme vyšetřování kloubů za pomocí ultrazvuku a máme celotělový densitometr, což považuji za opravdu takové velice důležité pro to, aby to vyšetření bylo komplexní. Děláme speciální laboratorní testy za pomoci místní nemocnice a když pacient potřebuje léčbu, tak dostane vlastně tu nejšpičkovější léčbu, která je vůbec v současné době možná v revmatologii. Společnost Medical Plus je nyní špičkovým revmatologickým pracovištěm se statutem Centra biologické léčby. Je akreditována Ministerstvem zdravotnictví České republiky k atestačnímu vzdělávání lékařů a každoročně poskytuje lékařskou péči téměř 20 tisícům pacientům nejen z Uherskohradišťska, ale i z jiných regionů. Nejvíc cením práce mých kolegů, protože bez nich by takové pracoviště vůbec nemohlo existovat. V soutěži ocenění českých podnikatelek získává Eva Dokoupilová a její společnost Medical Plus cenu za inovativní řešení pod patronací České pojišťovny. Samozřejmě Evě Dokoupilové a já ji pozvu tedy na pódium. Evo, pojďte. Proti? A zároveň požádám Šárku Dolanskou, která je krajskou ředitelkou pro Prahu 2 České
pojišťovny, aby tváří v tvář oceněné řekla, proč vlastně ten patronát. Děkuji moc, nás tady máte jako black and white teďkon. Mě moc těší, že můžu v roce, kdy Česká pojišťovna slaví 190 let, předat ocenění inovací takhle úžasné dámě, která pro mě je stělesněním nejenom člověka, který dokázal ve svém biznesu úplné maximum, ale zároveň i tou člověčenskou vlastností, protože když před 14 lety vlastně paní doktorka začínala, tak v revmatologii pojem biologická léčba byl úplně neznámý, takže už jenom vstoupení na pole, vlastně takhle úplně neorané, dalo by se říct, ty velikánská odvaha. A pro mě, jako pro možná potenciálního pacienta, je zase úžasné, že ta léčba, kterou vlastně vy dneska děláte, tvoříte, provozujete, tak je s těmi nejmenšími následky. To znamená, že vlastně vy cílíte rovnou do toho centra těch zánětů. Já když jsem si to studovala, protože moje vzdělání je úplně vzdáleno medicíně, tak to bylo úplně neuvěřitelné, co všechno se dá. Takže já moc gratuluju, jsem velmi ráda, že můžu já předávat toto ocenění a doufám pevně, že se vám bude takhle dařit i nadále. A předávám. Děkuji za krásná slova, nesmírně si toho vážím, že jsem byla vybrána jako lékař do téhle kategorie, protože lékaři jsou trošku, myslím, opomíjeni, takže myslím teď na všechny lékařky. Děkuji paní Heleně Kohoutové a přeji to, aby se jí podařilo to, co je pro každou ženu v životě nejdůležitější přes veškeré podnikatelské úspěchy, aby se jí narodilo zdravé děťátko. Děkuji hlavně své rodině, bez které bych tady nemohla vůbec dneska stát. A děkuji svým spolupracovníkům, svým kolegům, ale hlavně celému týmu sester, které jsou taky opomíjenou kategorií a bez kterých žádné podnikání ve zdravotnictví není možné. A my vám přejeme, aby i vaše druhá dcera úspěšně dokončila studia medicíny. Děkuji. A budete... Prosím Šárku, aby předala dary České pojišťovny Evě Dolanské ze společnosti Medical Plus. Je tam samozřejmě květina, je tam diplom, je tam skleněný objekt a také samozřejmě takový šek, který se sice jmenuje sleva, ale proč tomu říkat sleva? To je prostě vlastně dar. Protože na účtě Evě zbyde o 10 000 korun více, až uplatní tuto slevu. To je prostě zákon finančnictví. Tak, Eva Dokoupilová a Šárka Dolanská, blahopřejeme vám, cena za inovativní řešení byla udělena, užijte si hezký večer, to patří to přání oběma ženám, jak Evě Dokoupilové, tak Šárce Dolanské z České pojišťovny. Cena za digitální transformaci, tedy úplný přerod. Pod patronací společnosti Microsoft. Ladies and gentlemen. Napij se. Ach, co to je? Proboha, co to je za vodu? Tam jsou nějaké dusitany. Vidím tam i amoniak. Jsem jen laik, ale ta voda není v pořádku. Chtělo by to nějakou výraznější analýzu. Prosím, medailonek. Zakládat novou firmu Michaela Povýšilová, původním povoláním ekonomka, vůbec nezamýšlela. Vše se ale změnilo v roce 2005, kdy se názorově rozešla se svým dřívějším zaměstnavatelem, společností, jež se věnovala přístrojům a měřící technice ve vodním hospodářství. Vzhledem k tomu, že jsem vybudovala jméno firmy ISCO na českém trhu, tak mi bylo líto celou tu práci zahodit. Tak jsem odešla a požádala jsem Američany, jestli by mi nedali zastoupení. Což nebylo úplně jednoduché, protože přestože jsme se znali i osobně, tak nechtělo se jim do toho dát jeden samotný ženě zastoupení celé firmy pro český trh. Ale nakonec se to podařilo a v březnu roku 2006 jsem dostala kontrakt. Od té doby se malá rodinná firma TechnoAqua, sídlící v Dolních Břežanech, zabývá dodávkami měřící techniky a přístrojů do oblasti vodního hospodářství pro nejrůznější společnosti, které nakládají s vodami. Přístroje, které dodáváme v
podstatě měří různé parametry, takže kvantitu vody, to znamená průtokoměry, pak tam jsou různá měření fyzikálně chemických parametrů, jako jsou pH, vodivost, zákal a spoustu dalších. Pak jsou tam vzorkovače, které odebírají vzorky vod, aby se pak dále podrobily detailní analýze, srážkoměry, a tohle všechno se většinou propojuje telemetrií, takže přenos dat. Díky rychlému rozvoji nových digitálních technologií se novým trendům velmi rychle přizpůsobuje i sama společnost TechnoAqua a patří tak v České republice a na Slovensku mezi absolutní špičku ve svém oboru. Můj hlavní cíl je, abych do té práce chodila ráda, aby mě to bavilo, takže i podle toho vybírám kolegy. V soutěži ocenění českých podnikatelek získává Michaela Povýšilová a její společnost TechnoAqua cenu za digitální transformaci pod patronací společnosti Microsoft. Míšo, blahopřejeme, můžete ještě sedět v této chvíli, protože já požádám Ondřeje Novodvorského, ředitele pro malé a střední podniky a partnery Microsoft Česká republika, o slova zdůvodnění, proč právě tato volba. Dobrý večer, dámy a pánové. Já bych možná pozval paní Povýšilovou sem, protože ta cena není moje, ale je právě její. Prosím. Děkuji pěkně a já bych vám chtěl ještě jednou pogratulovat k tomu, že budete takovou firemní kulturu, která je skvělá pro to, aby zaváděla nové technologie a měnila chod firmy a její budoucnost. A věřím to, že máte obrovský potenciál a že ten váš business model se možná nakonec třeba i trošku změní ke zpracování data, k prodeji data tak podobně. Takže věřím, že budete velmi úspěšná. Děkujeme moc krát, vážíme si toho a přistupujeme k tomu s úctou a pokorou. Děkuji. Ondřej Novodvorský a možná, že Míša pozve ještě někoho na pódium. Michaelo? Já bych možná pozvala svého syna, který Filipe. Je z velké části autorem právě těch digitálních řešení, o kterých byla řeč. Tedy Míša Povýšilová společně se synem Filipem, který má na starosti technické starosti a servis a také vývoj firmy, přebírají od společnosti Microsoft ocenění za digitální transformaci. Michaelo, máte v této chvíli slovo. Chceme slyšet. Takže já velice děkuji. Jednak nejprve chci poděkovat agentuře Hellas a děvčatům, že mě vůbec přiměli k tomu, abych něco vyplnila, protože mi připadá naše práce naprosto běžná a je to pro nás denní rutina, takže bylo pro mě divný, že mám něco takového psát do dotazníku. A chci samozřejmě poděkovat společnosti Microsoft, že ocenila to, co děláme a to, jakým způsobem to děláme. A v neposlední řadě moc chci poděkovat svému synovi, který se mnou pracuje již 5 let a je v podstatě s velkou měrou tou hnací silou právě těch digitálních řešení, protože je poněkud mladší generace než já. Mám také syna. Filipe, řekni také něco. Já chci samozřejmě taky poděkovat za všechno, ale ani nevím, jestli si něco takového zasloužíme, vůbec nějaký takový ocenění. Znám spoustu lidí, kteří to mějí mnohem líp, jsou v tom mnohem dál, ale nejsou pokorou tady. A rádi přijmeme. Ale nejsou vidět asi. Tak, děkuji. No. Míša Povýšilová a syn Filip TechnoAqua. Takže blahopřejeme, užijte si krásný večer. Raut, hovory. Před vchodem si můžete koupit Volvo jako takovou hezkou vzpomínku na dnešní večer. Jak chcete, jste svobodní lidé a ústava vám to umožňuje. Takže chvilka pro fotografie, možná zde vzniká nový vztah mezi Filipem a hosteckou. Uvidíme, jak to všechno dopadne. Blahopřejeme a co vám popřát vaší firmě, ať jsou vody zakalené.
ať máte jak vykazovat činnost a jste úspěšní. Tak to byla cena za digitální transformaci. Děkuji i Ondřeji Novodvorskému za účast bezchybnou na pódiu. Tak výjimečný růst firmy, to znamená, že firma rostla tak, že zatímco byla ještě v přízemí, z přízemí, tak letos už je někde úplně jinde. Tak a já se vás zeptám, dámy a pánové, je vám horko? Pokud je vám horko, tak topný systém zde, v tomto prostoru, nerealizovala firma, která získá ocenění. Pokud je vám, dámy a pánové, zima, je to proto, že chladicí systém v této místnosti nerealizovala firma, která získá ocenění. Samozřejmě, pokud na sobě máte prošívanou bundu, je to vaše vina a cítíte se špatně z tohoto důvodu. Pojďte se podívat na medailonek, ať zjistíte souvislost s tím, co jsem právě řekl. Zima, teplo, voda sem, voda tam, klimatizace všude. Že se nebude Silva Jilková živit typicky ženskou profesí, bylo jasné už při jejím studiu střední školy. Stejně jako Jaromír Jágr totiž absolvovala hutnictví na Kladně a okamžitě po ukončení studií se začala pohybovat ve stavebnictví, konkrétně v oboru technologického zařízení budov. Jako zaměstnanec velké stavební firmy se postupně propracovala až k manažerskému postu. Tam jsem nesouhlasila s některými postupy a pravidly a díky tomu teda jsem si říkala, že by se chtěla osamostatnit. Proto v únoru 2013 založila firmu Termstav, která dnes zaměstnává 20 lidí právě v oboru technologického zařízení budov. To znamená vytápění, chlazení, zdravotechnika, kam spadá vodovod, plynovod, kanalizace. Takže to jsou profese, které my převážně provádíme a provádíme pro přední stavební firmy na českém trhu. Realizaci provádíme na území téměř celé republiky. Realizujeme jak bytovou výstavbu, tak i komerční výstavbu. Realizujeme rekonstrukce obchodních centrů. Společnost Silvy Jilkové sídlí v Praze, ovšem pobočku má také v srdci moravského Slovácka v Kyjově. Ten kraj mi je tady blízký, tak jsem se rozhodla tady mít svoji provozovnu a občas z té Prahy odjet pryč do trošku menšího stresu a většího klidu sem na Moravu. Silva Jilková vrátila do ryze mužského oboru sílu dohod uzavřených podáním ruky a za pouhé 4 roky vybudovala společnost respektovanou i těmi největšími stavebními giganty. V soutěži ocenění českých podnikatelek získává cenu za výjimečný růst firmy. Termstav SRO za výjimečný růst. Silvo, pojďte sem k nám a zároveň poprosím Pavla Fingera, místopředsedu představenstva Czech Credit Bureau, aby předal... Gratuluju, to je skvělý. Pane Fingere, mikrofon. Tak děkuji, dobrý večer, dámy a pánové. Já musím říct, že jsem velmi šťastný a jsem hned šťastný dvakrát, protože šťastný, že jako odborný garant této soutěže není naším jediným úkolem potají v zákulisí hodnotit ekonomickou situaci vynikajících žen podnikatelek, ale že mám i tu čest a možnost předávat reálnou cenu živé podnikatelce přímo na pódiu. To za prvé. A za druhý jsem velice rád, že můžu předávat cenu dámě, která pracuje v oboru, který je mi velmi blízký, je to prostě technik. Absolvovala střední odbornou školu hutnickou, to je krásné a já si vždycky při té příležitosti vzpomenu na mé mládí, kdy jsem studoval strojařinu na strojní průmyslovce a bylo nás tam v ročníku 32 chlapců a 0 dívek. A co bychom tenkrát za takovou Silvu Jilkovou dali? Je pozdě. Tak do toho, Silvo. Já bych jenom chtěla poděkovat určitě za ocenění paní Helence a chtěla bych poděkovat hlavně svým kolegům, protože není to jenom osobní úspěch, ale je to úspěch celého týmu a za to jim patří velký dík. Děkujeme.
Takže v této chvíli pan Finger předá ocenění oceněné Silvě Jilkové Termstav. Co jsme se ještě nedozvěděli? Možná to nejdůležitější a vlastně takové trochu trpké je, že z našeho života se vytrácí gentlemanské dohody, to znamená, že nestačí stisk ruky a slib, ale že je to třeba podložit 30-stránkovou smlouvou. Cena za výjimečný růst firmy Silva Jilková, Termstav SRO, Praha a Kyjov. Gratulujeme. Krásný večer. Hezký večer, adieu, naschledanou. A jelikož musím to říct kvůli přímému přenosu na regionální televizi, musíme maličko zrychlit, tak mi to odpusťte. Přichází okamžik předání medaile Ministerstva průmyslu a obchodu, takže požádám opět po druhé paní Pavlu Slukovou, která není náměstkyní Ministerstva průmyslu a obchodu, ale je náměstkyní ministra průmyslu a obchodu a v tom je obrovský rozdíl. Pavlo. Děkuji. Já jsem velmi šťastná, že jsem tady zde, protože pro naše ministerstvo je to historický okamžik. Poprvé bude udělena cena ministra průmyslu a obchodu a dnešní večer nám připadal jako ideální k zahájení této tradice, kterou bychom chtěli, aby se udělování ceny ministra průmyslu a obchodu stalo. Bude to ocenění za opravdu mimořádný počin nebo dlouhodobý přínos na poli působnosti našeho rezortu. A já jako žena jsem velmi ráda, že historicky první cenu budu předávat opět. Historicky první cena bude udělena ženě, protože ženy podnikatelky do svého podnikání vnáší i něco navíc, a to je cit, empatie, intuice a zanícení pro značku nebo služby, které prodávají. A přesně to jsou vlastnosti, které má námi navržena, oceněna paní magistra Clárová Petrofová, které se podařilo znovu zkříšení rodinné tradiční značky, navázání na 150-letou tradici a českého řemesla, a dokázala to, že klavíry a pianina jsou značky Petrov, jsou opět žádané po celém světě. To se jí povedlo za obrovské podpory její rodiny a zároveň díky houževnatosti, ale i dá se říct určité urputnosti jejího tatínka a maminky, protože její rodiče by tady dneska v zastoupení paní magistry měli být. Dagmar a Jana Petrofovi, rodiče oceněné Zuzany Ceralové Petrofové. Prosím, pojďte se k nám na pódium. Dobrý večer. Pan Jan říkal, že to je pro dámy, ne pro pány. Musím podotknout, že nebýt vás, tak by Zuzana Ceralová nikdy žádné ocenění nezískala k tomu. V té době byli třeba ještě muž a žena. No, takže jste tu právem. Tak. Máte slovo? Dobrý večer. Já nevím, já jsem z toho měla taky tak trochu trému a jsem ráda, že je tady vedle mě můj manžel, protože ten je ten hlavní, který za to může, že jsme Petrofovi a že tahle firma existuje. Protože v roce 92 začal privatizovat a dotáhl to tak a pak to předal své dceři, která ačkoliv byla magistra a měla výborné zaměstnání u farmaceutické firmy, tak musela do firmy. A druhou dceru jsem přivezla z Kanady, ta taky musela, takže teď už tam pracujeme všichni, i vnučka a její manžel, a prostě děláme, co můžeme. No. Kdybyste potřebovali piano, tak to jsem já na tuzemském obchodě. Chceš ještě něco říct? Ne, já už nepotřebuji nic říkat.
Jenom bych chtěl navázat na tradici, kterou založil můj pradědeček Antonín 1864 a teda 153 let, jestli budu dobře počítat, nepřetržitě, že v tom Hradci Králové ty piana vyrábíme. To znamená pianina, křídla a kdysi také harmonia, ale to už teď vytlačila elektronika úplně. Já vám děkuji. Děkujeme a Paul McCartney také děkuje konec konců. Třeba. Takže v této chvíli Dagmar a Jana Petrofovi přebírají medaily Ministerstva práce, průmyslu a obchodu od Pavly Slukové. Děkuji vám, užijte si krásný večer pro převzetí. Jan si připne medaily, Dagmar bude se honosit květinou a bude to nádherné. Takže hezký večer, hodně úspěchu, pozdravujte Zuzku. Magistru Zuzku. Dámy a pánové, zcela právem jsme končili tímto způsobem, všechny oceněné jsou skvělé, vy už víte, kam se obrátit, když budete potřebovat kotelnu nebo nitě, nebo já nevím co. Já se s vámi v této chvíli rozloučím, s vámi ne, ale s diváky, opět mávám divákům a samozřejmě je mi líto mužů, protože jejich manželky nyní odcházejí nikoli směrem do ložnice, jak by si to muž přál, ale jdou si zaregistrovat novou firmu a právě začínají podnikat. Jejich přihlášky přijdou příští rok, Heleno. Tak, loučím se s televizními diváky, adios, snad se vám pořád líbil, vemte si samozřejmě, a co chcete. Tak, zajděte si do ledničky. Já bych se nepřišel ani den. Přestávky. Matika. A čeština. Já vždycky napíšu jako... Jo, 56 děleno. 7. Já si to vždycky takhle zakroužkuju a ono mě to řekne, jestli to mám dobře nebo blbě. Ulala. What do you know? Someday is now. Co takhle získat s kartou Mastercard? Vždy něco navíc. Staňte se členem programu Priceless Specials. Plaťte kartou Mastercard na stovkách prodejních míst a získejte peníze zpět z každé platby. Navíc můžete sobě nebo někomu blízkému splnit přání. Mít důvod k radosti každý den k nezaplacení.